Na festivalu Evolution se představil nový lifestyleový magazín Flowy. U jeho stánku si návštěvníci mohli portál prohlédnout nebo se setkat s redakcí. Portál Flowy je o životě a o lidech, kteří chtějí žít vědomý život. Flowy je nový onlineový magazín, který v podstatě stírá hranici mezi tou bioekosférou a osobně rozvojovou sférou a lifestyleovou sférou. Čtenáři si mohou vybírat články ze 6 rubrik. Věnují se například osobnímu růstu, zdravé stravě nebo mezilidským vztahům. Každá z těch rubrik v podstatě nese tu naši myšlenku, změň svůj život a ta změna ti v podstatě nic nestojí. Kromě článků Flowy nabízí také různé videopořady. A já mám vlastně pořad Tvůj talent je unikát, kde v podstatě zvu významné lidi, kteří něco dokázali ve svém životě. Oni si udělají ten talentový test a pak potom rozebíráme jejich život, jak ty talenty uplatňovaly a tak dále. Je to nesmírně zajímavý pořad. Společně s Kateřinou Novotnou se věnují objevování silných stránek dětí. Navazují tak na své kurzy. Předtím udělají takový test talentový a my vlastně pak na základě reportů nebo výsledků toho testu se snažíme v nich ten talent určitým způsobem rozvíjet a oni si zkouší různé modelové situace a praktická cvičení, jak by vlastně ten talent mohli sami rozvíjet. Na festivalu Evolution mělo Flowy také své studio. V něm se během 3 dnů vystřídala řada hostů. Byl to například Karel Janeček, Dagmar Havlová, Tomáš Rychnovský, to spektrum bylo široké. A co pro mě bylo hezké a co si myslím, že může být inspirativní pro diváka, je to, že tyto lidi spojovalo to, že mají rádi svoji profesi a dělají s láskou a vášní. Všechny rozhovory budou k vidění od půlky dubna. Najdete je na www.flowy.cz.